Sancho Benali. Ah, Dominique! Hello there. Já jsem nevěděl, že letíš, ty vole, co to bylo? Já jedu, říkám, pojďu se na něj podívat, on přiletěl. Bo mi se přiletěl, ty vole. Pičo, co to kurva je? Kurva! Tak jebe ti. Ty pičo, jak to vzal tím driftem, what the fuck? Ty kámo, takový drift! OK, jedu. Sorry, ale zboural jsem tě já. Já jsem se zase mu něco spricel. Jo, zavadil jsem, zase nám jsem ten. Ty vole. Ty pičo, cože? Jak to proleštěl, ty krávo. Ještě jedno. Bye, já fakt nejsem. Jak zmizel? Ty pičo, co to kam? Bylo? Co to? Já kam chci klip. Já chci klip, ty vole, jak mi zmizel kam to zrcátku, ty vole, co to bylo? Co to bylo? Jdu na to, on je za tebou. Jak zmizel? Mámoško. Ty krávo. Už já klip? Brzy, brzy! On je v no collision, takže pohoda. No tak ne. Ty vole. A zase letí pryč, ty vole, hej, co mám s kabinou? Co mám s kabinou? Máš jí zaraz Neležíš nebo neležím? Ne, ležím. Jakože ležím. What? Au. Kámo! Ty jsi to... Já jdu dál, to viděl jsi to, Dominiku? On poslal SMAčku na oběžnou drámu, ty vole. Ty vole. Tyvole, to zase bude za 30. Jak to postavila? Cože? A božský. And you fail. To je fůl. Jak to tam poslal do té trávy. Ty král. Já nevím, kde jsem. Dobrou božský. Jak jsi mohl vypnout monitor, ty vole? Ty driftuj. Obecná? Jo, ta je obecná. Kurva! Jsem se tam podrazil. Zapnu dálkáče. Safe. Ty vole, já se připravu tlačítko na... Ty krávo, tak to byl luxus, kámo. Tu vole, co to bylo, já úplně vyskočil. Nikam. Ty vole, já tě přeskočil, jo. Jo. Kam si vyletěl? Jo. Jo, ty vole, kámo, ty jsi zmizel? Kde jsi? Kamo, kde jsi? Kde? Ty letíš! Meanwhile. Nich tam mám... 7? Kill confirmed. Já ho zabil.
Máme tady ležáka. Kam letěl? I got this soul.